Krásný úterní večer z bunkru, vážení přátelé, vážení chcimíři, dezoláti, zkrátka všichni dobří rodáci, moc vás všechny vítám. Pevně věřím, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo. No, dneska to bylo hodně pracovní, takže jsem rád, že jsem to stihl všechno a vítám vás u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, dneska se budeme věnovat hlavně České republice, naší zemi zaslíbené, poněvadž ty informace ohledně ekonomického stavu, energetiky a tak dále, tak ty si zkrátka zaslouží delší komentář a myslím si, že je třeba se tomu pověnovat, protože ty zprávy, které dneska chodí z médií, tak to je jedna jobovka za druhou. A já to tady trošičku rozeberu. Začneme u poklesu ve třetím čtvrtletí, o kterém jsem tady hovořil, kdy nám říkali věhlasní ekonomové, že už je to zažehnáno, že už začínáme růst a že ten propad už není, že nejsme v recesi ani v mělké recesi. Já tady říkám celou dobu, že to není pravda, teď to ukazují jasně data Českého statistického úřadu i dalších, kteří hovoří o tom, že ten propad je pořád 0,6% HDP. To znamená, že jsme na tom, přátelé, nejhůř ze všech zemí 27, co se týče růstu, v tomto případě nerůstu hrubého domácího produktu. Podílí se na tom mnoho faktorů a já to tady vždycky vysvětluji a jeden z těch faktorů hlavních, který tam je, tak je spotřebitelský koš každého z nás. Češi, Moravané a Slezané zkrátka a dobře šetří a mají k tomu dobrý důvod. To je jedna strana mince. Ta druhá strana mince je naprosto jasná, ono už ani není co šetřit. Lidé prostě nemají peníze a skutečně jim peníze docházejí. 3 miliony lidí je na hraně toho, aby vůbec nějakým způsobem vyžili. Dalším 2,5 milionu lidí hrozí, že se do této hranice dostanou. Takže tady se bavíme o polovině národa, ale jaksi pořád nevidím nějaké nepokoje těch lidí. Nevím, na co se ještě čeká, protože ta situace se rozhodně nezlepší, na což navazuje ta druhá zpráva a to je ohledně elektrické energie. Určitě jste dneska viděli spousty článků o tom, proč vlastně nám to vysvětlují, proč nám musí zdražit elektrickou energii, i když silová energie na burzách a všude klesá. No samozřejmě jsou to ty green dealové poplatky, distribuce, kámoši a tak dále. A tady ty částky jsou naprosto enormní, protože to navýšení bude také někde mezi 70 a 100%. To je neskutečný, to znamená, ten poplatek, který tam je sám o sobě, bude ještě navýšen. Jo? Takže jestliže já dám příklad, ta částka byla 299 korun a platil to stát, nebo doplácel to stát, saturoval to nějakým způsobem, tak teď to bude 599 korun, ale už to budeme platit my. To znamená, to navýšení té elektrické energie, to není, že by bylo o 100%, ale to navýšení bude třeba o 10, ale také 22%. Záleží na tom, kdo od koho odebírá a tak dále. Je tam spousta faktorů, které se na tom podílejí a to je naprostý zločin ve chvíli, kdy žijeme v České republice, která je prakticky čistým vývozcem elektrické energie a místo toho, aby se ten stát staral o to, abychom tu energii měli co možná nejlevnější, bod A, bod B, aby co nejrychleji dostavěl Dukovany a Temelín, tak tady nakupujeme stíhačky. No a to je přece boží. Takže na stíhačky máme, na předražená bojová vozidla pěchoty, extrémně předražená, také máme. Jenom tyhle ty dvě zakázky jsou bratru téměř, přátelé, za 300 milionů korun. To se jako nebavíme o žádných drobných, to nejsme žádnými jako troškaři. A na to peníze jsou, protože to je potřeba navyšovat rozpočet armádní, podíl HDP a tak dále. A když se k tomu teď trošičku odbočím a dám srovnání, tak tady
ta vláda naše se vysmívá například Ruské federaci. Tak ať se ta vláda podívá, jaký podíl hrubého domácího produktu v příštím roce to bude přes 6%. Z toho množství, to je neuvěřitelná částka, jde právě na armádu a armádní zdroje a tak dále a kolik tam dáváme my versus to, jakou armádu má Ruská federace a jakou armádu máme my. Je to úsměvné, přátelé. Takže my sice tady budeme mít špičkové stroje, možná, jo, to znamená někdy kolem roku 2030, ale jak si třetina lidí nebude mít na to, aby uplatila elektrickou energii a teplo. Teplo je další ta záležitost, protože to se tady plácali po ramenou, jak pomohli Komárkovi miliardáři, aby se zbavil ruského plynu a jak teda teďkon my budeme mít ten správný svazácký demokratický plyn, to jsme všichni šťastní. Přitom realita je taková, že ten skapalněný plyn se stejně vozí z Ruské federace, akorát stejně jako diamanty, které končí v Belgii s tím správným demokratickým razítkem z Indie, tak tady je to samé v bledě modrém. Takže tyhle ty ostatní státy si nad tím míjí ruce a smějí se nám, jak jsme tady padlí na hlavu, protože oni na tom samozřejmě vydělávají, takže je to pro ně mimořádně výhodná záležitost. Nevím, jestli jsem to tady, přátelé, zmiňoval, je to věc, která s tím zdánlivě nesouvisí, ale souvisí s tím velmi, protože právě v Rusku, kde je ta trvale zamrzlá půda na severu, tak je tam obrovské naleziště velice kvalitní ropy a zemního plynu a vypadá to velmi brzy, že se tam bude těžit naprosto neuvěřitelné množství. Vzniká tam město, které je o velikosti prakticky Prahy a v případě, že tohle to pustí do světa, jakože pustí, tak ten brand, ta správná ropa, tak ta půjde na poloviční cenu, když to ještě dobře dopadne. Tak to jenom, abychom viděli, jak také může vypadat ten vývoz demokracie a o co tady běží. To znamená, v každém případě tady jde o to, aby ožebračili obyvatelstvo České republiky, potažmo Evropy, o to, abychom samozřejmě šli co nejdříve rypáčkem do země, přátelé, jak říkával Karel Kryl, že rijeme držkou v zemi, tak to si myslím, že je naprosto přesný příměr. A když se teda podíváme na nějakou zahraniční zprávu, tak podle mě ta nejpodstatnější, o tom jsem dneska mluvil na kávě s Vojtěchem, tak je ohledně přístupu a prohlášení Olafa Scholze k migrační vlně. To znamená, wir schaffen das nicht, to znamená, my jsme to nezvládli, my to nezvládáme, ať tam dám ten správný přítomný čas. A přiznali to znamená, budou teďkon deportovat daleko více lidí, tak kde ti lidé asi tak budou končit? No v těch státech, kde si na to nedají pozor. Je to Slovensko? Ne, nikoliv, je to Česká republika samozřejmě. A já když tady slyším ty bezpečnostní experty, jak nám tady říkají, že máme být úplně v klidu, že to je naprosto v pohodě, že nám nic nehrozí, tak se podívám na tu mapu, podívám se na ty trasy té migrace, podívám se na ty lidi, kteří se na tom přeživují, kde ti lidé jsou. A v tu chvíli mám samozřejmě okamžitě jasno. Takže přátelé, určitě bychom tady ještě mohli dát spoustu jiných zpráv, jako třeba tu, to je velmi vtipná zpráva, že u nás bude vznikat takzvaný Top Gun, takže kdo jste viděli film Top Gun, tak u nás se budou prý cvičit letci na F-35 a vznikne tady pro ně přímo cvičiště a bude se na tom podílet státní podnik. No tak to jsem zvědavý, jak tohle dopadne, to bude krásný tunelink. Každopádně přátelé, nezapomeňte si dneska přepnout na Svobodné slovo, kde budeme mít s Václavem náš svobodný signál a moc se na vás na všechny těším. Přátelé, mějte se krásně.